Já jsem Hon... Čau lidi. Já jsem Honza a tohle je můj první let's play. Dneska si ukážeme hru Modern Combat 5 Blackout. A jsem tam trochu pokročilejší, takže abyste si nemysleli, že jsem prostě nějaký, že se mi to buglo, nebo že jsem nějaký fakeovej, že jsem si to koupil. Jo, to já nekupuju. Ne, vůbec. A mohu být dostat lepší masku, protože úplně šílenou mám. Mimochodem, já už jsem takovýhle jeden let's play natáčel, akorát, že mi to tam napsal, já jsem to měl asi 20 minutový, a napsal mi to tam, že let's playe od 15 minut vejš to nebere. Takže já si zahraju multiplayer. My liver are nail. Da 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 da. Mimochodem nedávejte dislike, že tam není moje headka, protože já ji tam ani dávat nechci, protože znáte ty úchyly všeho druhu. Jako dlouho to je jedno, ale když se to nějak rychle. Už to bude. Nás mi stačí, že jsou to kanály. Tak. To je naše? Ne. Hajzle. Hajzlík. Hajzl, machaj. Pijam, prdel. Kterou má za sebou. On je tam sniper, nebo co to tam je? To jo. Tam. Jo. Já jsem to podělal. Jsem mu ani neublížil. To je klinika. Každopádně jdu to střešit. Mým cílem je získat bazuku. Takže doufám, že ji dostanu. Protože chci mít expert bazooka score. No ježiš. Já mu dám uniformní zbraň. Nepřeč si mě. Já ti jdu ostřelit z balkónu. Jo, ale offroads. Ještě naštěstí nám ji neukradne. To je tam.
Jo, tak takhle. Dobře. Já umím taky. Ale trvá to docela dlouho. Ej ty. Trefa. A jsem do sebe. Tak, on si dělá můj. Šutně. Jsi mrtvej? To zadí, taky? Že už je mrtvej. Že... Aby to místo to nemůžu nějak. Ale tady by se potom měl nahráno. Ajaj, teda pitky. To se nám neví. Tak pojďte. Pojď k tátovi. Já. Tebe si pohlídám. Já vás tam sestřelím, no to se nebojte. Má už jenom 1 minuta. Tak to jo. Trefa. Jo. Já umím taky, kdybyste věděli, jo? No tak dělej. Hedy. Bý. Bude to 0-0. Ať to bude 0-0. To bude 0-0. To stejně nestihnu. Mohlo by to být 0-0. Ať to je 0-0. Dej mi to. To už nemá cenu se ani deploynout. Fail! Co? Dokud vlastně nedá boty. Musí přece někdo vyhrát. A ty dál mě zabít. To se můžu deploynout. To je na pěknou sviňák. Dokud mám tu vajku, dělej. Ať už to je ukončený. Výborně.
Ne. Tak, to už nebudu dělat. Takže lidi, já bych se s váma asi teďko rozloučil. A na příští, dejte, kdyby se vám to líbilo, dejte like, odběr. A na příští díl se můžete těšit, nevím kdy, a bude se hrát Hungry Shark. Takže můžete, a potom bude Snow Party, Robbery Bob a takovýhle. Tak jo, čau, takže čau lidi, mějte se krásně a ču.